To, co si pro vás dneska Ardo připravil a co já mám to štěstí si vyzkoušet, je tamhle ta kráska. Je to první vzducholoď v Česku, kterou si můžete vyzkoušet. Měří 41 metrů na délku, 14 metrů na výšku. Lítá rychlostí zhruba 20 až 30 km v hodině a ve vzduchu to kolečko, který si proletíte, je nějakých 30 minut. My se teďka nacházíme v blízkosti Karlštejna, kde se právě konají tyhle ty okruhy vzducholodní, které se můžou konat i teďka v okolí Brna. Ve vzducholodi to funguje tak, že tam lítá jeden pilot plus tři další lidi. Můžete buď být součástí tohohle tříčlenného týmu různých lidí, anebo si to můžete klidně zaplatit celý pro sebe, letět třeba sám, nebo s kamarádem, nebo s manželkou, nebo s dětma, je to úplně jedno. Většinou se lítá buď brzo ráno, a nebo potom v podvečer. A protože je to závislý na počasí, tak je dost možný, že občas se může ten termín, ve kterém to máte, přesunout někam jinam. Zákazníka čeká křest vzduchoplavce s přípitkem. Pokud se náhodou bojíte toho, že to bouchne, tak strach mít nemusíte jako já, protože tohle je pouze na horkej vzduch. Když jsme vzlítli, tak jsem byl jako trošičku jakože OK, ale pak se člověk aklimatizuje a je to fakt boží, jakože je to fakt super zážitek. Tou vzducholodí jsme byli schopni projet až úplně skoro přímo nad Karlštejnem. Pak jsme letěli nad Ameriku, ta vypadá taky úžasně z vrchu, já jsem ji viděl poprvé v životě a rovnou takhle krásně přímo z nebes. Pokud chcete vidět všechny naše zážitky, odebírejte Adrop kanál.